bist sehr schön. Otvorím. Du auch. Čakáme niekoho? Čaute. Ahoj. Čaute všetci. Dobrý deň. Tante Olga? Drsné, ale je to tak. Nenom, jak si to představ, že jsem měl tyhle dva uličníky v kulturách. Lácko. Tante Olga. Willkommen. Jak se máš? A co ten tvůj vidnický hotel? A ty čo, ešte stále mlátiš do tej otrasnej gitary? Čo? Ostrá ako vždycky, co? A kde je Zdeno a Kaulie? Išli do Ostravy. Stará sa o nás Tante. Dobrčic, on mi to vlastne Zdeno říkal. No jo, my ale máme problém. Ja som musel práve na krk povesiť tyhle ty dva uličníky. Lácko, ale veď ja v mojom hoteli zvládam desiatky podriadených. A navyše sa práve chystáme robiť sobotné upratovanie. Takže každá ruka sa zíde. No výborně! No co je? Když jsem byl dítě, tak jsem sobotní přímo miloval.